Pozor nahoru, na ty, na ten horizont. Jako nevím, já tam nikoho nevidím teda. Ale může se mi někdo objevit. Jo, aha, tak já rozhovám. Myslím, tak já jsem na auto. To je to taky na auto. Tak. Právě no. Někdo bude určitě v tom lese. To je hodně ošemetný. Hlavně nemám Xbox X, abych ti to odhalil, že jo? X-kový kresl je fakt krásně, jako to jsem viděl a nádhera. Já no. To možný, hele. On je v tomhle scéna Ečku, ne. Do prdele. Já jdu za to, za barák, za keře. Určitě, no jasně, slyším tam střelbu. SE určitě tam v tom brutálním. Okay. Dropletí. Ano, přesně tak. Já rozu tebou teda. Já se to rychle před to. Budka nikdo není. Ty vole, já to schytnul.
Jsem dobře na nule, tyjo. Bandáže mám, hele. Chceš? Kde? OK, nic nedělám. Já kryju dveře. Další kill. Jo. Ještě jeden bude, pozor. Bravo. Možná. Tohle potřebuju já, ty jsi to. Musím se aspoň tohle. Ty vole! Jo, už vidím toho s AVMkem. Jsou tam dva, za balvanem. Nebo tři. Chceš heal nějaký? Že já tady ty nepotřebuju vlastně. Musím ještě skoupit, jestli někdo chce tady. Už není. Pěkný. Jo, leží tam no. A jeden na 235. Za keřem. No Clay. To je smrt, tyho, zasraný. Kokot. Druhej, ty vole. No.
zbraně. Zapsal. Jsme neměli vycházet z toho Blixy. No. Nenašel, já jsem psal tomu. Tomu. Knedlovi. Knedlovi, on nejde. Ne, on je offline. Offline. Chci si někoho pozvat. Já, že je na party, hele.
Čau Domino, půjdeš na PUBG ve čtyřech? Právě. To je kokot. To je hloupej kluk, ty vole, on to leftnul. To je, já miluji takový hloupý kluk jako on. Kdo hraje PUBG? No, grafika, taková no. To je fakt, že oni bude hrát. To je v krdeli, ty vole. Tak teda jdeme nebo čekáme asi jo, že čekáme. Čekej. Odhrám. Já tady mám jenom Bodbelixe, tady toto King Kong, ten... Jadový ten, Knedl. A. Kali hry. Čau. To čau. Ty vězi nemám mikro, jak mi asi mrtem, ty vole. Čau čau. Čau čau. Jo, dobrý. Jdeš na PUBG ve čtyřkách? Já tě pozvu. Proč jsi na to takhle jakoby rychlej? Kdo, co? Tak to restartni. Aha. Ty na ten telefon moc rychlej a ten telefon nestíhá. No nestíhá, je to prostě Samsung, nebo co to máš? Lenovo. Aha, ty jsi ve hře. Vortex? Já nejsem. Čau.
Čau. To čau. Jdeš s náma. Tady máš invite. Nalezen, tak to bude nalezen. Jo. Jsem startel. Pojď mi rozsekat! Tady moc nějak nelaguje, což je dobře. No, jestli z toho hrál... Já dělali, že... No. A jestli z toho nikdy hrál na PCčku, že... tak to máš random. Já to se sám. Tak jo, tak já jdu sám. Dobrý. Pak se sejdeme, uvidíme podle zóny a pak se přemýšlíme na další bod. Přesně. No tak na tu modrou, když tam bude zóna. Samozřejmě. Jo, asi to musím přiblížit, jak vidím úplně hovno. Nikoho nevidím, všichni jdou do pochčinek. Někdo... Na Sosnovku. Nice. Tak to tady vylutíme. Pojedem pro všechny a někam pojedem. Ach, to jsem přihlas. Dvě douhaňovky vedle sebe, nice. Pojďme do toho priznu asi. Mhm. Nice. Pinoláka už to má celý tady lupí. Mně byla dvouhaňovka. Tamto velkým. Uzina, nice. To s tou masinkou. Byla dole. Hej, Jump Trooper chcípl. Ale Jump Trooper hraje.
Jsme potkali zrovna Čecha, ty vole, co hrajou skvory. Hezky. Ty, tak ty chci zabít, ej. My jsme tady tak krásně potkali. Já nevím, do píče. A ten tu lutví. Jo. Já to omrknu, jestli tak něco najdu. Jo, je to tady lutví. Huh? Špatně, huh? Tak musíš prostě tam dát něco, co je dobře. Já pro no nevím, Davide, já fakt nevím. Předtím děti neserte mi, hraju PUBG. No brácha, no, prostě. Dnesky neví něco s něčím a dnesky chodí za mnou a... Jo, taky to tak na občas. Jo, neru se co. Nebo když se hra kouká na YouTube. Stojí na YouTube tři. Nejlepší, to. No, nejde to. Nejde to. Nebo to. Já se koukám na, na Backstreetce. Ten vrak se kouká na nějaký anglický sračky, ty vole. Se hra to, taky, no, naštěstí. Na anglicky to je v pohodě, ale kdyby zkoukala na ty naše české nusy, tak to je špatný. No tak, rakovina. Rakovina, cancer, hroza. A prej Backstreet je dobrý, no tak to jo. On řidičák, nebojte. Tak je to dobré. A za chvilku ho mít nebudu. Až tak? To je ta horší část. Když se vám to nelíbí, tak můžete tak trošičku zmáčknout Bčko a chcípnout. Si nemačkejte to. Jo, Kontfixy. Ano, ano, přesně. Já kdo to ujíhá, tak proto se nevracím, upozorňuji. Další auto. Dík more, pražáci! Chci taky vidět, kde jsou ty, abych mohl udělat uhebný manévr, pak je převrátit a pak je na všem heru. A teď ten topil drift. Píčo, to byl drift. To pík. No no, v té Praze to hrozný, ty, ty stanice. Jaký náboj do AKčka, prosím, a tak dále. Jo, tak tady máš. Tady, náboje do AK. Jo, už mám. Aha. No, to jste. Lepemko nechcu. Dva. Mám. Hezky. Já nemám žádnou. Co možná skočím. A tak ne, tak já ji mám. Svítí mi do huby ten slunce. Ten slunce. S tím je do huby ten slunce. Ach jo. Umpa lumpa. Hej, to bys si dal, hej. Akorát nejsou náboje, což je divný. Už je. Kdyby to bylo dobrý. Je to možný. Pochybu. Já nevím. Já jsem tam viděl jenom u samotnou umpu. Kde je ta umpa, asi tam rád skočím. Dvojkový baťoch tady je. Na záchodě. Jsi kde skáče z okna. Kde je ta umpa? Tam vlevo. Tam vlevo? No tak já nevím kde vlevo, je vlevo, ano přesně, že je to, a tam jdu. Ať to ukážu. Tu tady není. Tady, tak tady, jo. Tady, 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 tady,
koukej na to. Jo, tady vlevo. Aha. Vidíš to. No. A potom tady nahoře... Potom nahoře tady máš AKčko, jestli někdo chce AKMko. Nahoře na, hned vlevo. Jsi to tady vyhoďte, já budu hodný, nechám to tady a jdu úplně nahoru, což tam asi budou týpci, ty vole. Teďka všichni naskládaný v tý buce, a jenom děláš tu píšu. Právě no. Jak my, ty vole, minulou hru. A tam nám dával pěkný panečte s tím AVM, ty vole, kde jsou, kde jsou, kde jsou? Tak si polip v prdel! Podrý heslo, no. Já nevím, co s tím děláš, Dojítku. Co já? Okej, já tam zadám heslo. A zkuste to znovu. A pojď to vrte heslo. No, ale zkus se podívat na YouTube, to řeší všechno. YouTube řeší všechno. Zkus se podívat na YouTube, nebo já nevím, jako já, jak to tam je. Auto. Jde nahoře. Jo, je nahoře, ano. Jestli to skočí, jak se poseru. Dvojkový baťoch tady je. Kdo se tam dělají dementi, ty vole. Okay. Tak já vím, že jako někde třeba mentálně postižený, ale až takhle. To jde. Nemáte někdo sedmičky? Já dík. Sedmičky... No, jak mám 90? Mám tady devítky. Potom jo, tak, kde seš? Tak mi to přinu. Jo, ale málo, jo. Jo, tady jsou sedmičky, nice. Nice, dobrý, sedmičky nechci. Já si dojdu tady ty sniper to ver. Že má čtyřkový scope. Tej kabum, heda a pemko, běž do píči, smrde. A tady to říkám od doby, prostě já jsem měl, myslím, že N249. Takový, koukám, nikdo nikde, lehnu si, to máš. Vyhýluju se, boom, karheda. Já jsem tady úplně nahoře. Aha, tak to je tady dole. Vedle prasáka to tady je. Už nechcu. Nechcu dolů. Mami. A tady fakt napíču výhled, ty vole, škoda, že to není, že to nejsou Fortnite, ty vole, bych ty stromy zničil. Fortnite. Ale s tím autem, asi někam nepojedem zatím, no. Ne. Ne, to má cenu. Já to mám čtyřku, ty jo, to... Bezóně, jo. Ale asi tak, jestli můžeme vyrazit, tak já bych chtěl třeba sem. Sem a sem bych se fakt jako zakempil. Kdož kde, co, jak? Zelená. Jo. Ok, ok, a když jsou ty devítky, to asi do hangáru? V tom první hangáru. Tak koukám, já nemám jo. Místo do piče. Jo, já mám pětky, kdo chcete. No, mám 90, no tak mě pár dej, no. No, tak já ti mám 30, já nemám žádnou pětku zbraň. Tak, kdo si je cítí, tak jo. 35, tak. Tak pojďte se mnou do auta. Tak. Thank you.
Když tak ryjte nějaký strany a říkejte z někoho. Filip Klacek umřel. Na Filip Klacek. A mi to spadlo. Teď to mohlo spadnout. Spadla mi hra. Spadla. Aha. Ještě mi to celý spadlo. Jo. Jako já rychle vystoupit. Rychle krytí. Tak prosím vás, u mě počkejte, já se napoju. Víte mě. Dneska mi to padlo po druhý tyhle. Mi to padlo třeba... Měl jsem grozu. No. Měl jsem grozu. A běžel jsem do zóny. Týpci tam byli, tak já jsem po něm střídal a pak mi to padlo. Aha. A byla malá zóna, strašně moc. Co? Jde. A pak hru na to, jsem si dal 11 kg v duo. Duo. Ty vole. Jsem prostě nevím ani jak jsem to dal, ty vole. No a s horizontem. Můžu se zeptat, jak se mi daří ze životem v PUBG? Jsi plnej. A budu za stromem. Plnej. No. To rychle. To je to, začíná být hodně zajímavý. Co dělám? Víte, kde jsem? No, jsi furt v autě. OK, tak jsem, už jsem se napojil. Dobrý. To je Jeep za váma. Za mnou. Na jakým kopci? Kde jsou stromy? Pojďte za mnou, tady je Jeep. Tak čekaj, ještě do něj nenastupujte. Tak kde teda mohli být, ale? To je jedno asi náseru. Nastupujte. Čekaj, za kámen chci. Jo, já ho tam vidím. Nebo co to je? Jo, na střed, auto. Nastup si. Ne, to neviděl. Teď se trefit, co kde byla. To nemůžeš. Má, auto. Aby zvednu tam toho, rychle. Beru konfixe. Bilexe. Já beru konfixe, ty vortexe. Jo. Ale sice tak trošičku drastický, ale zabili jsme.
Bylo to hustý teda. Vy máte záč. No a teď si je pojďte vybrat z mrdy. Co on má? Já se beru... Jo. Já bych chtěl... Osmičku tam máš, hele. Osmičku má. Bych chtěl pětky, prosím, jestli někdo nemá. Někdo jede. Auto. Sedmičky ti klidně dám. A tady máš 30 u mě. Tady. Je to u Blixa, tady u mě. U Blixa tady u mě. Máte někdo pětky? Já jich mám 40. Tady máš 107. No, dáš auto. Kde jsou ty pětky? Prosím, pětky, ne sedmičky. Někdo, pětky prosím! Jo, já ti dám. Děkuju. Dík. Tak, zóna se posouvá, tak půjdem pěšky. Bugy na tom, jak tam jezdí. Jo, přede mnou týpek, 345. Střílejte. Nemá to cenu. Jo. Jo, a další, tam běží. Ještě tak běžte za nějakýma stromama. Za námi. Se tam. Jeden běží. Aha, jo, vidím. Za keřem. Tak čekejte. Pojďme do zóny, takhle sem. Za námi. Tak vůbec nebudeme střílet, schováme se. Rychle. Zóna. Protože já tam běžel, nebo tam byli s autem? No, šli nahoru, tak jako kluci nevím. Šli za ten kámen, nebo za ty stromy někam nahoru? Hej, tak všichni připravte se, vylečte se, všechno si dejte a půjdeme je vyvraždit, jo? Ty vole kluci, no. Tak jako raš chcete, jo? Jako rush ne, ale třeba tam někam jít. Pojďte za mnou, potichu, neběhejte, skrčení. Jsou asi v těch barákách. Jsou no. Jo, tam 85, nestřílejte. Běhá. Jo, já se teda svědčím taky. Počkej, já půjdu sem. Za mnou nechoďte. Jo, týpek přede mnou. Jeden. Mám flash hider. Já můžu...
Běžím mu tam. Počkejte si, nestřílejte. Ty vole. Jo, odzad, ano. A já jsem knotejš. Jo, 115. Fuck. Yeah, you're talking in people. In PUBG. Je za stromem. Pěkný. Je, přebíhá. Nice, dobrý. Bacha na střelbu, hele. Pome za ním mají vylutit někdo. Máme 40 sekund. Na zonu. 17 people. Na zonu je pěkně trako. Okay. Jo, Majkra. Tak. Poma a rychle. Píči. Tady všude běžím. My jsme měli jít dřív. Tam je skvada. Fuck. Vole, škoda. To teda. Jsme měli jít dřív.
A ne, tam prostě jsme neměli to štěstíčko, no. Právě. Kudy letíme? Tu Suzarky, tam je Stolper. Jo. Jo. Každý si rozdečte, kam půjdete. Krása. Bex už si vyskočil. Vlastně mi sklik. Se mi sklik, no. Misklik. Book mi píše. Book, jo. Neznám. Book. Já mu taky věřím, ale nevím, jestli to zvládne. Aha, máme tady týpka, Vortex. Normálce, jo. Jo, jo, nevidím, jo, vidím. Beru ten vpravo. To je ale... Dobrý, no. Ani jsem ho neviděl, že tady byl. Zmrt. A on bere auto, jede pryč, to je zmrt. Jde asi za váma, nebo tam, no. Kde? Přesně, souřadnice. Jo, vidím frajera. Já už jsem mrtvej, no. Upravený, userant. Oh. To je ten skára, pojď to. Ale jenom granát. Rokovnice, ho, aspoň to. Так, вот так.